skutečně připraveni udělat všechno pro to, aby ta změna nastala. A ten se návrat vrací jako symbol návratu těch hodnot. Státní instituce, že by skutečně byly jakoby těmi služební. Krásný den. Kolikom zřízení byla tak si... na Hradčanské náměstí, kde položí květiny soše Tomáše Garrigua Masaryka. Jde sám, ale mě zaujala ještě jedna věc. My jsme neslyšeli jenom já udělám, já vám slibuji, ale slyšeli jsme mě s ženou. Tak o čem to svědčí? Pavel často první osobě jednotného čísla, ale mluvil v tom čísle... Děkuji, že jste studený.